Provedeme vás moderní švestkovou dráhou. Procouráme si obce Horní Lipová, Lipová Lázně a okolí. A představíme si první drážní radiový systém Tesla, který byl instalován i do parních lokomotiv. Ahoj kamarádi, vítám vás u dalšího vydání magazínu Pozor vlak. Jak jistě víte, tento pořad je veskrze pozitivní, takže si dáme třeba reportáž o tom, že z málem zrušené tratě je dnes nejmodernější regionální trať v Evropě, ale protože život není jenom pozitivní, tak si dáme i něco, u čeho možná ukápne slzička, a to je 120. výročí tratě Dolní Lipka Štíty, což je tato stanice, která dnes už bohužel neslouží svému účelu. Ale začneme pozitivně. Mikulášská jízda, respektive nejstarší pravidelná mikulášská jízda v České republice. Stanice Letohrad. Velké napětí mezi dětmi vládlo v sobotu 7. prosince u vlaku, v jehož čele byla řádně zatopená lokomotiva 423 009 Líza, která byla připravena vyrazit směr Dolní Lipka. Letohradský železniční klub a České dráhy totiž uspořádali už 31. ročník mikulášské jízdy a neb plnou parou přijíždí Mikuláš. Mimochodem jde o nejstarší pravidelný mikulášský vlak v České republice. Začali jsme v roce 1989, dneska v podstatě bychom měli mít bohužel poslední, i když musím říct to, že na konci tunelu se tam rýsuje nějaké světýlko naděje, ale dokud se příští rok nejede, tak tomu ještě nevěřím. Tato posmutnělá slova souvisí s tím, že s novým jízdním řádem na trať, kde se každoročně konají tyto mikulášské jízdy, nastoupil alternativní dopravce Leo Express. Ale je vůbec proč smutnit? Ve spolupráci s krajem řešíme, jak to bude od příštího roku zajištěno, ale určitě to chceme zachovat. Držíme tedy pěsti a šup za dětmi. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Chci být hodný moc a moc, vydržím to do Vánoc. Mikuláš ztratil plášť, Mikuláška sukni. Já myslím, že děti zlobějí pořád stejně, že zlobějí pořád taky v tom stejném, to znamená, že občas se vztekají, občas nechtějí chodit spát, občas nechtějí uklízet hračky a pomáhat mamince, ale já myslím, že ve finále si žádný dítě nezaslouží do pekla. Slibem nezarmoutíš, všechny slíbili, že budou hodný, takže není důležitý, že jako jak moc zloběj, ale spíš jak moc se polepšej. A to si myslím, že se nám letos povedlo. Napravené děti a spokojenější rodiče se z Dolní Lipky vracejí zpět do Letohradu, protože Líza má ještě jednu důležitou akci. Jízdou z Letohradu až do stanice Štíty, tentokrát s historickými vagóny, oslavit 120 let trati Dolní Lipka Štíty. Ta byla slavnostně otevřena 30. prosince 1899. Když to říct stručně, souvisí s historií ostatních tratí, protože po prohrané válce v roce 1866 si vítězné Prusko na Rakousku vymohlo stavbu železnic, které by lépe napojily obě země. Dlouho se přemítalo o tom, jak napojit tento sever, už existovala moravská pohraniční dráha ze Štemberka a dráha z Ústí nad Orlicí na státní hranici, jak je propojit s tím hlavním tahem Olomouc-Praha. Bylo to ve směru stávajícího nádraží Dolní Lipka, které se tehdy jmenovalo Grůlich, Králíky, dolů na jih, do Hoštejna. Problém byl ale s tím horským terénem od Štítu na jih, který spíš mluvil pro trať úzkokolejnou, proto se dlouho jednalo, jaká to trať vlastně bude. Konečné slovo nakonec měli česká strana Kraličtí, kteří si prosadili trať o normálním rozchodu, zatím jenom do Štítu, s tím, že se pak uvidí. Jestli můžu ještě z té historie říct, tak se plánovalo trať dále prodloužit i normálním rozchodem do Hoštejna. Zasáhla do toho první světová válka, po druhé světové válce se opět vymýšlelo, jak trať napojit. Chtělo se jít směr Zábřeh nebo soustavou tunelů směr Lanškrou na Logálku. Všechno tohle padlo a trať je v takovém stavu, jakým je. A na obzoru budova výtopny, poslední stanice dirigované tratí, dopravna Štíty. Jak je vidět,
Všechny staniční budovy byly v této době ve velmi špatném stavu. I když trať Dolní Lipka-Štíty slaví kulaté výročí, právě do Štítů vlaky osobní dopravy dnes už nejezdí. Od roku 2012 probíhaly 3 jednání s vedením Pardubického kraje o právě omezení provozu. Nás na tom vyděsilo to, že oni opravdu chtěli končit s vlaky už v Králíkách, ale podařilo se tehdy prosadit, že pokud se zruší provoz, tak aby se jezdilo až do Karlova, bohužel padl provoz do Hanušovic. S příchodem dalšího vedení Pardubického kraje se to zase změnilo. Už po roce a půl se začalo jezdit do Hanušovic a po 4 letech do Štítů, ale tímhle s tím hrozným systémem, že vlak tam přijel hodinu před směnou a hned odjel, takže pár lidí tam sice jelo, propojilo to Herotice, které správně patří pod Štíty, ale efekt to nemělo, proto to po 2 letech zase vzdali. Když tedy slavnostní vlak v sobotu 7. prosince přijel do Štítů, byla to ohromná událost. Dáme si expresní přehled událostí. Česká železnice se 15. prosince zásadně proměnila. S příchodem nového jízdního řádu totiž zhruba 5% výkonů českých drah v takzvané závazkové dopravě přebrali alternativní dopravci, jako jsou Arriva, AŽTD, Die Länderbahn, GV Train Regio, Leo Express a RegioJet. Tisíce přinášejí výrazné snížení ceny vlakokilometru pro objednavatele, ale současně, protože chybí systém jednotné jízdenky, mezi cestujícími zavládl zmatek při cestách mezi kraji. Podle oborového zpravodajského webu z dopravy.cz nejlépe zvládla nástup společnost AŽTD. To, že železnice na vzestupu, dokládá mimo jiné také návrat každodenní železniční dopravy na 2 téměř zrušené tratě. Po 40 letech začínají jezdit vlaky na trati SŽDC z Hrušovan u Brna do Židlochovic, které se tak přímo propojí s Brnem. A po 12 letech od ukončení provozu se vrací každodenní vlaky na švestkovou dráhu, kterou koupila společnost AŽTD v rámci linky U10 Ústeckého kraje Litoměřice Horní nádraží Most. Na hlavním nádraží v Brně skončila nejdelší výluka v jeho historii. Během ní Správa železniční dopravní cesty za více než 2 miliardy korun nainstalovala plně elektronické zabezpečovací zařízení s moderní budovou řízení provozu, zrekonstruovala koleje a výhybky a upravila památkově chráněné mosty. I když se už několik let uvažuje o přesunu nádraží do výhodnější lokality, modernizace infrastruktury a především zabezpečovacího zařízení byla z důvodu technické zastaralosti nevyhnutelná. A dobrá zpráva. Po 60 letech se pod rukama odborníků probudilo k životu srdce opravovaného motorového vozu M290 slovenské Strely, tedy 6válcový motor, který byl původně naftový, ale po prvních testech v roce 1936 jej konstruktéři přestavěli na benzínový. Tím byly odstraněny problémy s hlukem a vibracemi. Těch věcí, co se tam muselo vyrobit a vyřešit, bylo spousta. Problém jsme měli například s vahadly, které byly oválné, vyběhané a byly z kaleného materiálu, to znamená, ta díra se musela přeregulovat, což byl velký problém někoho sehnat, nakonec se podařilo. Pokud nenastanou problémy, slovenská Strela by měla vyjet vlastní silou na koleje v září roku 2020. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Je 15. prosince 2019 a jak už jsme uvedli v rubrice Express, Česká železnice zažívá jednu z největších změn za posledních několik desítek let. Část výkonů českých drah, které platí Ministerstvo dopravy či jednotlivé kraje, přebrali alternativní dopravci. Největší změny se odehrály v Ústeckém kraji, kde cestující mohou využít služeb společností Arriva vlaky, RegioJet, GV Train Regio, Die Länderbahn a také AŽTD. Poslední zmíněný dopravce je navíc také majitelem tzv. Švestkové dráhy, po níž vede prodloužená každodenní linka U10 Litoměřice Horní nádraží Most.
A zde se zastavíme, protože švestková dráha, tedy trať Číškovice-Obrnice, kterou stát prodal AŽDD jako zbytnou, prošla proměnou, o níž se ostatním regionálním tratím jen může zdát. Ale vraťme se do roku 2016. Dobrý den, jdete na vlak? Chtěli bychom. A jezdíte vlakem často? Jenom o víkendu. Takhle to bylo vždycky? Ne, jezdil tady normálně dřív, byly tady spoje. Hodinový třeba, zhruba. Třeba každou hodinku jel na Lovosice, na most. Právě jste viděli rozhovor z projektu Záhady lokálek, který byl natočen v roce 2016 v Třebívlicích. Pár týdnů předtím, než švestkovou dráhu, jak se přezdívá trati Číškovice-Obrnice, koupila od státu společnost AŽDD. Takový byl tehdy stav. A dnes? Po 3 letech oprav, i když to na první pohled tak vůbec nevypadá, jde o nejmodernější regionální trať v Evropě. Pojďte si ji s námi projít, nebo vlastně projet. Dříve než technici ze společnosti AŽDD začali s instalací nejmodernějších technologií, tak aby se z lokální dráhy, na které už roky nejezdila pravidelná doprava, stal moderní zkušební polygon, musela prakticky celá trať Číškovice-Obrnice projít rozsáhlými opravami železničního spodku i svršku. Především bylo potřeba obnovit odvodnění celého tělesa dráhy a opravit neprůchozí propustky. Také mosty, které už nesplňovaly požadovanou nosnost, aby po trati mohly jezdit vlaky nákladní dopravy, byly kompletně opraveny. Poškozené a nevyhovující pražce byly vyměněny převážně za užité, kolejnice převážně za nové. Samozřejmostí pak bylo čištění kolejového lože a především úprava geometrické polohy koleje, aby se v některých úsecích mohlo jezdit rychlostí až 100 km za hodinu. Na švestkové dráze tak byly k vidění stroje nejenom dobře známé odborné železniční veřejnosti, ale také naprosté novinky, které si zde testovaly nejrůznější firmy. Ovšem největší pozornost vyvolala přítomnost unikátního stroje RU 800S společnosti Světelsky Rail. Kombinuje v jedné jízdě 2 stroje, které doposud u CŽDC jezdily, to znamená čističku štěrkového lože a obnovovací vlak, který by pak měnil pražce a kolejnice. Tenhle ten stroj to udělá na jednu jízdu. Na první pohled je vidět, že i část objektů kolem tratě už prošla kompletní rekonstrukcí. Zmiňme například nádražní budovy v Třebenicích nebo Třebívlicích. Druhá zmiňovaná se v roce 2017 dokonce dostala na 2. místo v soutěži o nejkrásnější nádraží České republiky. A teď se podíváme na technologie. Hlavním cílem nákupu švestkové dráhy bylo vybudování zkušebního polygonu pro ověření inovovaných a nových technologií z produkce AŽDD, a to v rozsahu a koncentraci, kterou nebylo možné zajistit na tratích Správy železniční dopravní cesty. Mimo jiné se zde začínají testovat systémy pro autonomní vlaky bez strojvedoucích. Trať Číškovice-Obrnice je v současné době řízena z dispečerského pracoviště v Lovosicích společně s tratí Lovosice-Louny. Druhá zmiňovaná trať je provozována Správou železniční dopravní cesty. Jde tedy o unikátní společné pracoviště, kde odborníci museli umístit 2 na sobě nezávislá zařízení různých provozovatelů dráhy. Švestková dráha je navíc vybavena systémem automatického stavění vlakových cest, který by měl minimalizovat činnosti dispečerů při běžném řízení provozu. Jsme ve stanici Třebívlice. Tady je umístěno řídící jádro ESI 44 skříň technologických počítačů, ke které jsou připojeny pomocí PENET modemu vzdálené panely EIP i ve stanici Lipčeves a Třebenice. Díky nim se ovládají venkovní prvky, jako jsou přestavníky, návěstidla, případně počítače náprav a navazující přejezdová a traťová zařízení. V dopravnách Lipčeves a Třebenice se také nacházejí řídící počítače k ovládání více jak 90 inteligentních periferií, zajišťujících bezpečnost až na 28 přejezdech. Na švestkové dráze jsou nainstalovány přejezdy typu PZZJ, z LED výstražníky a pohonem závor PZA 200. Jejich součástí jsou testovaná teleskopická hliníková břevna či z kompozitních materiálů, některá doplněná o LED osvícení. Na přejezdech s malým dopravním momentem pak byly instalovány zjednodušené výstražníky bez pozitivní signalizace, které minimalizují technologické skříně na trati, prvky vlastního výstražníku, ale také komunikačních prostředků, případně počítačů náprav, jsou totiž přímo ve výstražníku.
Co se týče elektromotorických přestavníků, jsou na švestkové dráze kromě standardních typů EP600 také instalovány přestavníky s kuličkovým šroubem typu EPK600 a s vnitřním závěrem typu EPZ600. Strojvedoucí na švestkové dráze budou potkávat konvenčně používaná návěstidla typu AŽD70, ovšem s LED světly typu LLA2. Výjimku tvoří prototypové návěstidlo pro vysoké rychlosti typu SNA100. Slouží k hledání optimální konstrukce návěstidel pro modernizované tratě správy železniční dopravní cesty s rychlostmi nad 160 km za hodinu. Na první pohled je vidět rozdíl oproti konvenčním návěstidlům v masivnější konstrukci a co není vidět, jsou mnohem pevnější základy návěstidla. To, co udělá ze švestkové dráhy moderní regionální dráhu, je instalace jednotného evropského vlakového zabezpečovače ETCS, a to v kombinaci úrovní L1, L2 a Effective. Za tímto účelem je v Třebívlicích instalována radiobloková centrála RBC typu REA, v kolejišti jsou umístěny eurobalízy ABA z produkce AŽD s upevňovací soupravou zajišťující zvýšenou ochranu proti jejich mechanickému poškození ze svěšených šroubovek či nárazu od létajícího ledu a jiných mechanických vlivů. Součástí ETCS je také datový systém GSMR pro komunikaci radioblokové centrály s mobilní částí jednotného vlakového zabezpečovače na jedoucích vlacích. Technologickou novinkou je testování moderního diagnostického prostředku defektoskopie kolejnic typu FTS, Frauscher Tracking Solution. Systém pracuje na principu kontroly odezev šíření světla v optických kabelech v závislosti na vnějších vlivech ovlivňujících jeho šíření. Výhodou tohoto systému je možnost použití standardních optických kabelů využívaných pro komunikaci zabezpečovacích a sdělovacích zařízení. A další novinka. Testy dronů pro vzdálenou a operativní kontrolu poruchových či jiných stavů na trati. Zde je nutno přiznat velké legislativní překážky pro podobné průmyslové využití, které AŽD řeší s Úřadem pro civilní letectví. V rámci testů se odborníci zaměřují na specifikaci vlastností bezpilotních systémů a prostředků, kterými by měly být vybaveny tak, aby dokázaly maximálně přiblížit detaily sledovaného zařízení, jako jsou návěstidla, přestavníky a tak dále, anebo vizuální vady kolejnic a lomy. První výsledky jsou velmi uspokojivé. Vidíte to sami. Málem zrušená trať je dnes ve stavu, že slouží nejenom jako zkušební polygon, ale také zde byl 15. prosince 2019 obnoven každodenní železniční provoz v rámci prodloužené linky U10 Litoměřice Horní nádraží Most. Tak já jsem před 26 lety tady na té trati jezdil jako vlakvedoucí. Tak teď je to 26 let, co jsem skončil, tak jsem se přišel z nostalgie podívat, jaký nastaly změny, jak ty vlaky vypadají a prostě nostalgicky se podívat, jak to vypadá dneska. No. 3 nasazené modernizované regiosprintery na trati a jeden v záloze s pohodlnými sedadly, klimatizací, velkoprostorovým WC a kapacitou 165 cestujících pracovní dny zajišťují 11 párů vlaků v celé délce linky plus 7 z Litoměřic do Třebívlic. Ty jsou i díky rychlosti až 100 km za hodinu v některých úsecích rychlejší než autobusová doprava. Tentokrát jste nás s Sourákem poslali do Horní Lipové, což je mimochodem pohádkové nádraží z roku 2013 a máme pocit, že se dozvíte něco, co jste možná nevěděli. Třeba, proč se někomu říká, že je na šrot. Historie trati se začala psát v roce 1885, kdy byl postaven první úsek, a to z Gluchola z Polských do Jeseníku. Na to navazoval další úsek Jeseník-Hanušovice, který byl dokončen 1.10.1888 a projel zde první vlak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Přesně 8 kroků musíte udělat do Horní Lipové od výpravní budovy, abyste se dostali k první atrakci, což je zajímavá sbírka železničních artefaktů. Ta sbírka vznikla z popudu bývalého přednosty ŽST Lipové Lázně pana Miroslava Kozmína. Je tady spousta fotodokumentace, prvky zabezpečovacího zařízení, jízdenky, dobové termiony, kompostery, které sloužily k označení jízdenek a další. Za čím vlastně tady cestující jedou do Horní Lipové většinou?
Populární v Horní Lipově je samozřejmě lesní bar, který nás samozřejmě velmi zajímal. Už z dálky jsme cítili zapálený oheň a když jsme došli na místo, byli jsme ohromeni. A v čem je to kouzlo? Tady například najdete nějaké špekáčky, uzeniny, hořčice, chleba, tam si to všechno můžete u ohně upéct, když máte chuť na nějaké dobré kafe, není problém, tady si aktuálně vaříme. A když máte na něco chuť, i to tady najdete, třeba takovouhle trubičku. A kouzlo je v tom, že tady vůbec není žádná obsluha. Všichni vám věří a vy platíte jenom tolik, kolik je napsáno tady na tom ceníku. Tak na zdraví, dobrou chuť. Můžete zaplatit i více, pokud jste byli spokojeni. No nic, toto kouzelné místo pouštíme, protože máme sraz se starostou obce Lipová Lázně, pod které spadá i Horní Lipová. Historie Lázně Lipová sahá až do roku 1290, kdy se ve vratislavských knihách z příjmů daňových objevuje název Linda, takže někdy ten rok 1290 my ho používáme jako jakoby rok vzniku naší obce. Největší rozmach asi dosáhla v polovině 19. století, kdy vlastně v naší obci vznikly léčebné lázně. Zakladatel lázní byl Johann Schrott. Mám pocit, že by se léčebná kůra doktora Johana Schrota prostě řadě lidí líbila. Proč? Ve zdejším muzeu se dozvíte, že doktor Schrott nechal pacientům bažícím po celkovém zdraví udělat mokrý zábal, pak museli držet dietu o suchém chlebu či žemli a do toho jim podával litry bílého vína. Od té doby se prý používá na opilého člověka označení, že je na Schrott. Dnes lázně léčí kožní choroby, poruchy látkové výměny či nemoci dýchacího ústrojí. Nic, jdeme do lesa, dáme si Schrotův naučný okruh. A jeho součástí jsou také prameny, tento se jmenuje pomezní pramen. Vidím tady hrneček pro ušlého pocestného a hlavně žíznivého. Křišťálově dobrá, čistá voda. Občerstvený mířím dál, vlastně za zastávkou Lipová Lázně jeskyně do jeskyně. Konkrétně do jeskyně na Pomezí. Je to největší zpřístupněný jeskyní systém v České republice, vzniklý rozpouštěním mramoru, to znamená krystalického vápence. Pojďme se podívat dovnitř. Jde o dvoupatrový systém rozvětvených puklinových chodeb, domů a komínů, který vznikl převážně korozní činností vod podzemního toku. A pozor, najdete zde až 10 druhů netopírů. Úžasná podívaná končí, vracíme se na nádraží v Horní Lipové, kde oceňujeme řádně vyhřátou čekárnu. Pozor, i taková krásná kachlová kamna a mají svůj provozní řád o 7 bodech. Bod 4, do kamence můžete horními dvířky na malou chvilku opatrně podívat. A bod 7, příjemné teplo a dobrou pohodu vám přejí České dráhy. Myslím si, že courák v Horní Lipové a okolí byl hodně zajímavý a tentokrát vás nevyzveme k tomu, abyste nám posílali tipy na další couráky. Proč? Protože v roce 2020 courák nahradí rubrika Legendy. O čem to bude? Ahoj všem, ahoj všem, ahoj všem. Už se to blíží. Specialitou Albatrosu je také tady to malé okénko, které žádné další šestikoláky nemají. Od ledna 2020 startuje nová rubrika magazínu Pozor vlak Legendy. Lokomotivy od čísla 037 dostávaly ještě větší usměrňovací plechy po stranách dýmnice. Průvodcem bude Rostislav Kolmačka, jeden z autorů legendárního webu Prototypy.cz. Jde totiž o první vyrobený kus, pramáti nejen dnešní řady 110. Tak ahoj všem v roce 2020. Ty jsem dechl nějakou muchu nebo co. Prostorový vůz, který je zařazen asi uprostřed vlaku 6256, má horké ložisko. Rozumím, vlak 6256 na trati Úvaly, Běchovice, jeden velkoprostorový vůz asi uprostřed vlaku má horké ložisko. Konec.
Destroj 069, vlak 6256 na trati mezi stanicemi Úvaly Běchovice. Rozumím. Dispečer Praha. Držte okamžitě východ na 25 kilometrů. Dojeďte do stanice Běchovice, kde bude vyvezen velkoprostorový vůz, který je asi uprostřed vašeho vlaku. Podle hlášení výpravčího Úval má horké ložisko. Rozumím. Váš příkaz provedu. Snižuji rychlost na 25 kilometrů. Téměř akční scéna z tratě Úvaly Běchovice ilustruje využití radioreleového spojení pracovníků řídících dopravu se strojvedoucím. ČSD poprvé zkoumali tuto možnost v roce 1956. Oslovili tehdy podniky Tesla Praha a Tesla Pardubice. Vyráběná zařízení však nebyla pro železniční provoz vhodná. Proto byl zadán výzkumný úkol, na kterém se podílel Výzkumný ústav spojovací techniky AS Popova a Výzkumný ústav dopravní. Bezdrátové spojení vlakového dispečera se strojvedoucím vlaku jedoucího na širé trati přinese sebou vedle zrychlení dopravy i zvýšenou bezpečnost v provozu československých železnic. Vlakový dispečer, který přijal hlášení výpravčího o závadě, uvede v činnost vysílací zařízení umístěné v jeho dispečerském úseku a zvolí číslo lokomotívy. Uskuteční spojení se strojvedoucím. Spojení je umožněno speciálním drážním zařízením československé výroby moderního typu. Zařízení tvoří stacionérní stanice, která je u dispečera nebo výpravčího ve větším železničním uzlu. Stanice radioreleové jsou umístěny na trati v určitých vzdálenostech od sebe. Na lokomotívách nebo jiných vozidlech jsou umístěny stanice mobilní. První kusy stacionárních radiostanic DSZ-31 a mobilních DMZ-11 byly dodány ke zkouškám na podzim 1958. Zkušební úsek dispečerského zařízení DZZ vznikl na trati Praha-Kolín. V zařízení patří různé druhy antén. Anténa všesměrová, takzvaný rukávový dipol, směrová anténa typu Yagi a natáčecí anténa dvousměrná typu Corner. Tyto antény se používají u stacionérních a radioreleových stanic. Stanice mobilní montované na lokomotívách používají jako anténu kapacitně zkrácený dipol. Konstrukčně je řešen tak, aby se snadno připevnil na různé lokomotívy a nezasahoval do průjezdního profilu. Mobilní radiostanice je napájena akumulátorovou baterií. K zařízení patří i usměrňovač pro nabíjení baterie. Na parních lokomotívách je baterie dobíjena ze zvláštních parních turbogenerátorů, které dodávají nabíjecí proud o napětí 30 V. Stanoviště strojvedoucího parní lokomotivy může být také vybaveno radiostanicí stejného typu. Anténa se zpravidla umísťuje na kabině stroje. U elektrických a dieselelektrických lokomotiv je baterie dobíjena zvláštním dynamem. Spolehlivé napájení radiostanic na lokomotivách bylo jen jedním z mnoha problémů. Také nažhavení katod elektronek trvalo i s volbou čísla lokomotivy skoro minutu. Až poté bylo možno hovořit. Zařízení pracovalo v duplexním provozu s fázovou modulací a na frekvenci 160 MHz. Stacionérní stanice se skládá z řídícího stojanu, stojanu radiorelé a ovládacího pultu. Všechny tyto části mohou být umístěny podle potřeby i odděleně. Ovládání řídícího stojanu a stojanu radiostanice se provádí pomocí ovládací skřínky umístěné na pracovišti vlakového dispečera. Ke skřínce patří mikrofon a reproduktor. Ovládací skřínka umožňuje volbu lokomotívy třímístným číslem, a to podle sériového trojčíslí, které následuje za označením řady lokomotívy. Na ovládací skřínce jsou veškerá světelná návěstí pro kontrolu správné činnosti zařízení a tlačítka pro přepojení hovoru na železniční telefonní síť. A teď se podívejme na zařízení mobilní, které je umístěno na lokomotivách různých typů. V přístrojové skříni jsou 4 výměnné jednotky. Přidimač, vysílač, jednotka se zařízením pro selektivní volbu a jednotky proudového zdroje.
Ovládací skřínka, která také patří k mobilní radiostanici, soustřeďuje signalizační a ovládací prvky, včetně mikrotelefonu a mikrofonního zesilovače. Všechny tyto části jsou montovány na odpruženém panelu. Ovládací skřínka je umístěna na stanovišti strojvedoucího spolu s tlakovým reproduktorem, speciálně vyvinutým pro použití v hlučném prostředí na lokomotivách. Zkušební provoz zařízení DZZ byl po 4 letech hodnocen velmi negativně. Jeho nezvládnutí šlo k tíži tehdejších poměrů u ČSD a v rezortu dopravy vůbec. Nepřipravenost, laická instalace i údržba, lhostejnost vedoucích pracovníků a záměrné poškozování lokomotivními četami. To vše vedlo k závěru, že dispečerské zařízení DZZ v ceně 5 elektrických lokomotiv je pro ČSD nevhodné. Přitom totéž v třineckých železárnách fungovalo obstojně. Na kolínské trati údajně nepřežilo 60. léta. V příštím díle se podíváme blíže na lokomotivy E669-1 a E669-2. Podívejte se, jak Canadian Pacific umí rozzářit vánoční náladu. Pro někoho je to kýč a pro někoho něco jako národní svátek. A jsme téměř v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak a samozřejmě nebude chybět soutěž, o co hrajeme, o 3 tato USB ve tvaru slovenské strely a otázka, ve kterém roce byla slovenská strela vyrobena. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. ledna roku 2020. A teď jsem řekl to důležité. Ano, příští rok. My vám přejeme za celý tým magazínu Pozor vlak, abyste v roce 2020 jeli po správné koleji. Mějte se krásně a železnici zdar! Proč mám pocit, že by se léčebná kůra doktora Johana Šrota řadě lidí líbila? Mám pocit. To vypadá, že už jsi po té kůře. Tak jo. Tentokrát se nás s sourákem poslali do Horní Lipové. Mimochodem je to pohádkové nádraží z roku 2013 a máme pocit, že se tentokrát dozvíte něco, co jste... Mikuláš.